Ještě v letošním roce chce Karlovarský kraj zahájit opravu komunikace od dolu Jeroným do podstrání na Sokolovsku. Rada Karlovarského kraje schválila podmínky i dokumentaci zadávacího řízení dvou etap od dolu Jeroním do podstrání a poté klomu Vítkov. Budeme opravovat další dva úseky. Podařilo se nám získat prostředky tím, že jsme vysoutěžili některé jiné stavby, které dělá naše krajská zpráva údržba silnic levněji, než jsme původně počítali, takže tyhle prostředky jsme sem alokovali. Chceme začít ještě v letošním roce. Odhadovaná doba výstavby by měla být kolem 20 měsíců. Celkové náklady jsou v tuhle chvíli odhadovány někde kolem 108 milionů korun, včetně DPH. A můžu uklidnit řidiče, kteří tímto úsekem projíždí, že tam nebudou žádné komplexní uzavírky. Bude se to vždycky v případě nouze dělat pouze na částečnou uzavírku, to znamená na semafory a vždycky jeden jízdní pruh, který by měl být volný. Řada komplikací spojených s profilem trasy a nutností stavění opěrných zdí, propustků a dalších součástí komunikace se promítá do předpokládané ceny stavby. Ty náklady skutečně jsou vysoké, ale musíme si uvědomit, že se pohybujeme v území, které je z části i poddolované, takže my tam budeme dělat samozřejmě opěrné systémy, aby ta silnice neúžděla. Na této spojnici s Mariánsko-Lázeňském přes chráněnou krajinou oblast Slavkovský les byly v letech 2021 až 2022 provedeny práce za zhruba 180 milionů korun. Chystané opravy by pak měly probíhat asi 24 měsíců.